Ahoj lidi, tady kanál Ridley a vítám vás u nového videa z éry Clash Royale, a to již u 9. dílu. A dneska si otevřeme Magical Chessku a já to nějak nebudu asi zdržovat a rovnou jdem na to, takže 3, 2, 1, teď. Jinak je 5,59, takže 4212 kodů, OK. Je first periodky 358, tip stop. Může spadnout tady ta, mohla by spadnout tady ta legenda. Battle Ram, OK. Giant. Prosím, legenda. Mi za to jako fakt nestojí. Já jsem myslel, že aspoň padne legenda, tyjo. Nevadí, ale aspoň mám novou kartu, tu kanon nemám. Já jsem blbec. Já myslel, že padnou ty legendy. A ne legendy, ty nový karty, že tam budu mít, že vystrajku a je. Tak to jsem jinak potrolil. Tak nevadí. Tak stane se. A tak skáru vylepším. No, půjdu na osmičku. To se ještě teď můžu vylepšit. OK. To už asi nepůjdu. Jestli se vám tohle krátké video z Clashka líbilo, tak dejte like, odběr, rozdílejte a omlouvám se, že vám bylo krátký, ale snad to nějak překousnete a ano.